Čau. Zdravím vás v pátek takhle z oblíbeného revíru. Jsem tu chviličku, no a hned po 10 minutách vzal nádherný torpeďák. Myslel jsem si, že tam mám sandáta, že to bylo taky úplně atypický záběr. No a podívejte se, jaký se vyvolal nádherný omul. A 90 cm. No tak 12 kolem 12 kg. No nádherná ryba. Bojoval tady trošku dřevu, ale překvapili jsme ho. No. Krásná ryba, fakt pěkná. Uvidíme, dáme to tam znovu a tam se ještě takový na nějaký povede. Tak jo, teď si, čau. Ahoj, druhá ryba, která se nechce nechat vyfotit. Je to místní poklad, který prostě teď bojuje na podlouhce. Má zlatá rybka. Řádka ať prostě. Nádherný. Ahoj, čau. Třetí ryba, večer. Krásný měsíc. Nádherný. Řádky. Kouje. Obrovská kouje. Pecka. Tak se poved. Nejsou boj opět. Těšnou nás stravuje novinka Tiner, kterou mi teď dneska beru. To mám nestačí se kapci, protože to je záběr dneska. Mají se ryba. A krásná ryba. Ještě to nech. No, takže. Říkám, jsem rád, že to takhle jde. No, a myslím si, že snad ještě nechytáme nějaký ryby teď. Vidíme. Pod mrakem, teď to všechno. Ahoj, čau. Ráno, sobota. No a dnes jsme to po rozbřesku zavezli, no a povedl se krásný kopík na biosquid, první ryba na biosquid. A pak 11 kg na den a vysoká ryba bojovna smetla nám tu pruty, že tu budeme chvilku navazovat. No ale říkám, když budu brát takovýhle pěkný ryby, tak bude spokojený. Tak jo, zatím ahoj, čau. Ahoj, čau. Sobota večer, lidé nic nebere. No a teď přišla krásná jízda. A na konci je krásný široký šupináč. Tak. No, je dlouhý bojovný. Krásná ryba, vysoká, tady vysoká nízká, no, torpeďák, na čerstvě vyvezený prut, to tam leželo 10 minut. Spálil jsem si toasty kvůli němu. Poradem tak 12 kilo. To vytřená ryba, měčák patrný, ale krásný, tak jo, tak ho pustíme.